Vítejte u dnešního videa. Česká republika je proslavena celou řadou úchvatných hradů a zámků v nejrůznějších architektonických stylech. Drtivá většina z nich je dnes ve vlastnictví státu, a tedy je přístupná veřejnosti. V dnešním videu si tedy ukážeme 10 nejkrásnějších hradů a zámků, které můžete u nás navštívit. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 10. místo. Hrad Loket. Hrad Loket je goticko-románský hrad z první poloviny 13. století, tyčící se na žulovém masívu nad řekou Ohří. Byl založen pravděpodobně jako pohraniční pevnost, ale ve své historii sloužil i králům, šlikům a pánům z Plavna, loketským měšťanům a v 19. a 20. století také jako vězení. Jako zajímavost je na Loketském hradě vystaven pozůstatek největšího známého meteoritu, který dopadl na území České republiky a který dostal jméno Zakletý purkrabí. 9. místo. Zámek Hradec nad Moravicí. Zámek Hradec nad Moravicí je zámecký komplex ve městě Hradec nad Moravicí v okrese Opava. První zmínky o hradci a jeho hradisku pocházejí z poloviny 11. století a rozsáhlý gotický hrad zde vznikl v polovině 13. století za Přemysla Otakara II. Tento hrad poté dvakrát vyhořel a byl postupně přestavován až do dnešní podoby, takzvaného Bílého zámku. Do komplexu památkových budov s rozsáhlým parkem dnes patří tedy Bílý zámek, za ním tyčící se takzvaná Bílá věž a do celého areálu se vstupuje branou, která je součástí novogotického Červeného zámku. 8. místo. Zámek Červená Lhota. Vodní zámek Červená Lhota se řadí k nejkrásnějším pohádkovým zámkům v České republice. A dokonce drží první místo v počtu pohádek a filmů zde natočených. Jako například Zlatovláska, O zatoulané princezně, O kráse a štěstí, či Princezna na hrášku. Zámek se nachází ve stejnojmenné vesnici Červená Lhota, nedaleko Jindřichova Hradce. A v tomto kraji je třetím nejnavštěvovanějším zámkem. 7. místo. Zámek Mnichovo Hradiště. Zámek Mnichovo Hradiště je barokní valdštejnský zámek, který vznikl z původního renesančního zámku postaveného Václavem Budovcem z Budova. Současná podoba je tedy výsledkem přestavby z přelomu 17. a 18. století. Při prohlídce se můžete těšit na zámecké divadlo s původními kulisami, mimořádně bohatou interiérovou výbavu, která stále zachovává atmosféru 18. století, nebo sbírku porcelánu či knihovnu s 22 tisíci svazky. Mnichovohradištský zámecký areál je tak příkladem velkolepého barokního šlechtického sídla, které se dochovalo v téměř původní podobě. 6. místo. Hrad a zámek Český Krumlov. Státní hrad a zámek Český Krumlov patří svou architektonickou úrovní a kulturní tradicí mezi nejvýznamnější památky středoevropské oblasti. Svojí rozlohou přes 6 hektarů je také po Pražském hradě druhým největším hradním a zámeckým komplexem v Čechách. Zámecká věž s celým areálem pak tvoří jednu z nezaměnitelných dominant celého města. Hrad a zámek Český Krumlov byl založen někdy před rokem 1250 pány z Krumlova, jednou z větví mocného rodu Vítkovců. A od té doby si vlastnictví zámku a hradu vystřídalo hned několik dalších významných rodů. Prohlídka zámeckých komnat, ale i například zahrady a dalších míst celého areálu zanechají v návštěvnicích pocit, že se na chvíli ocitli v dobách, kdy se chodbami procházela šlechta. 5. místo. Pražský hrad. Tento pohled na Pražský hrad patří mezi nejúchvatnější panoramata Prahy a možná také celé České republiky. Jedná se o nejvýznamnější český hrad a zároveň jeden z největších hradních komplexů na světě. Od 9. století býval sídlem českých knížat, později králů a od roku 1918 je sídlem prezidenta republiky. Součástí hradu je i katedrála svatého Víta, kde jsou uloženy české korunovační klenoty. Mezi oblíbené zážitky na hradě nakonec také patří střídání hradní stráže,
která probíhá každou hodinu. Čtvrté místo, zámek Konopiště. Zámek Konopiště leží nedaleko města Benešov ve Středočeském kraji a je významný jakožto hlavní a poslední sídlo následníka trůnu Rakousko-Uherského, arcivévody Františka Ferdinanda de Este. Jehož zavraždění v Sarajevu bylo záminkou pro započetí první světové války. S Konopištěm je tedy spojeno mnoho významných historických událostí. Konala se zde důležitá diplomatická jednání, vojenská střetnutí, sociální zápasy, ale také tvořivá činnost umělců, řemeslníků a dělníků. Tím vším Konopiště natrvalo vstoupilo do dějin. Konopiště také vyniká bohatým mobiliárním fondem a jeho zámecké sbírky patří k nejvzácnějším v Evropě. Třetí místo, hrad Karlštejn. Karlštejn je původem středověký královský hrad, nacházející se v okrese Beroun, přímo uprostřed chráněné krajinné oblasti Český kras. Byl založen okolo roku 1348 jako soukromé reprezentační sídlo římského císaře a českého krále Karla IV. Ve své historii byl také využíván jakožto klenotnice, tedy prostor pro uschování říšských korunovačních klenotů a souboru svatých ostatků. Ve 20. letech 15. století byl Karlštejn i místem uschování českých korunovačních klenot. V současnosti je Karlštejn jedním z nejnavštěvovanějších hradů v České republice. Druhé místo, zámek Hluboká nad Vltavou. Státní zámek Hluboká je svou rozlohou, charakterem, souborem dochovaného původního mobiliáře a rozlehlým parkem, významným romantickým areálem v evropském a světovém kontextu. A samozřejmě patří mezi nejoblíbenější a nejvyhledávanější zámky u nás. Z původně gotické tvrze ze 13. století vytvořil rod Schwarzenbergů zámek ve stylu tudorovské gotiky podle vzoru anglického královského zámku Windsor. A dnešní podoba zámku působí opravdu pohádkově romantickým dojmem. První místo, státní zámek Lednice. Zámek Lednice se nachází nedaleko Mikulova v Jihomoravském kraji a svým vzhledem a s rozlehlou zahradou patří mezi nejkrásnější komplexy v České republice. Dnešní podobu získal zámek při rozsáhlé rekonstrukci z poloviny 19. století a podobně jako exteriéry zámku, velkolepá je i výzdoba interiérů, vyřezávanými kazetovými stropy, původním historickým nábytkem či pozoruhodným 630-stupňovým dřevěným schodištěm v knihovně, které bylo vyrobeno bez použití jediného hřebíku. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.